Od 1. června budou moci obyvatelé Chebu i návštěvníci zdejšího regionu využívat před nedávnem dokončené koupaliště v obci Dřenice na Jesenické přehradě. Jeho vybudování stálo více než 3,5 milionu korun. Chebská radnice z této částky zaplatila pouze 30%. Zbytek byl hrazen formou dotace od Ministerstva pro místní rozvoj. Chebská rada města již také vybrala provozovatele nového koupaliště, kterým se stala tělovýchovná jednota Lokomotiva Cheb, jež vlastní přilehlý areál s loděnicí. Provozovatel koupaliště musí podle smlouvy před začátkem letní sezóny dodělat ještě několik drobností, jako například instalaci stojanů na jízdní kola či zajištění trezorů na uschování cennějších věcí návštěvníků koupaliště. A byla tam třeba i podmínka, že ostraha objektů nebo toho areálu nebude jenom v letních měsících, ale měla by být celoročně, protože tam je něco vybudováno a mělo by to být hlídáno. Smlouva města s tělovýchovnou jednotou rovněž obsahuje ustanovení o rozdělení případného zisku z provozování koupaliště, a to v poměru 1:1. Vyřešeny by v blízké době měly být také stížnosti místních chatařů, kterým vybudování koupaliště značně stížilo přístup k přehradě. Ten vítěz z toho výběrového řízení tam navrhuje dva alternativní způsoby. Jeden ten způsob je, že by si ti chataři mohli koupit permanentku za zvýhodněných finančních podmínek, tedy za sníženou cenu. Druhá možnost je, tam byla ponechána část břehu, teda jako volná, takže by se chodili koupat teda k tomu, na tu část, teda, která nebude součástí areálu koupaliště. Chebská radnice chce postupně nové koupaliště dále rozšiřovat. Ještě v letošním roce by mělo být vybudováno dětské hřiště a dva kurty na plážový volejbal. Počítá se také s úpravami nevyhovující komunikace Cheb-Dřenice, která by měla být v některých částech rozšířená, a tam, kde to nepůjde, budou alespoň vybudována vyhýbací místa. Na závěr dodejme, že návštěvníci nového areálu zaplatí za jeho celodenní návštěvu vstupné ve výši 20 korun. Město Sokolov prodalo od roku 1994 již více než 3200 obecních bytů. Získané finance, přibližně 220 milionů korun, jsou na základě rozhodnutí zastupitelstva investovány až na několik výjimek zpět do rozvoje a oprav bytového fondu. Výjimečnými akcemi, které byly rovněž hrazeny z peněz získaných z prodeje bytů, jsou například rekonstrukce Sokolovského divadla či koupě a následná oprava krytého plaveckého bazénu. Čili o záležitosti sloužící občanům města, kdy v době jsme museli reagovat, prostředky nebyly k dispozici a museli jsme sáhnout do příjmu z prodeje bytů. V letošním a příštím roce čekají Sokolovskou radnici další významné investiční akce týkající se rozvoje bytového fondu. Jedná se například o přestavbu hotelu Ohře, vybudování areálu klidného stáří v Háječku, pokračování oprav domů na Novém náměstí či zateplování věžáků. Znovu upozorňuji, nejedná se o nějaký účet, kde by ty peníze ležely a jedná se o prostředky běžně zapojované do rozpočtu, ale mimo účetnicky evidujeme, jak ty peníze nakonec šly a jak budou ještě muset jít, tak aby jsme splnili to, co jsme slíbili. Ke konci loňského roku již město ze získaných 220 milionů investovalo do rozvoje bytového fondu více než 196 milionů korun. Nové výběrové řízení, jehož vítěz bude kompletně zajišťovat prodej více než 2,5 tisíce obecních bytů, a to včetně stanovení odhadních cen, musí vypsat Chebská radnice. Ani jedna z 10 přihlášených realitních kanceláří totiž nesplnila podmínky nedávné první veřejné soutěže. Šestice zájemců dokonce ani pro zjevné formální chyby ve své nabídce nepředstoupila před výběrovou komisi. Potom 4 ty společnosti se dostaly do dalšího výběru, kde se teda přezkoumávaly vlastně už ty jejich konkrétní návrhy, to znamená mandátní smlouva s městem a smlouvy, které by byly používány při privatizaci, a tam právě došlo k tomu, že tam bylo zjištěno teda, že i tam teda jako jsou chyby. Jednou z podmínek nového výběrového řízení bude také složení kauce ve výši 100 000 korun. Díky tomu by se měli přihlásit pouze opravdu kvalitní zájemci a fiasko z prvního kola by se tak nemělo opakovat. Taky i jeden názor, že obsahově naplnili, že jsou schopni to dobře udělat a že my jsme bazírovali na formě, že tam něco chybí a že to, tak se musel vysvětlovat, že pokud bychom na to kývli, tak samozřejmě by to někdo další napadl a byl by daleko větší problém, zase podnět někam a odvolání a pozdržení celého. První obecní byty měly být podle původního harmonogramu zprivatizovány v září tohoto roku. V důsledku odložení výběru realitní kanceláře, která bude prodeje zajišťovat, dojde k prvním převodům pravděpodobně s dvouměsíčním zpožděním.
Sokolovská radnice vyplatila v loňském roce žadatelům o sociální dávky přibližně 37 milionů korun. Následnou kontrolu ale bylo zjištěno, že 151 žadatelů čerpalo dávky neoprávněně. My samozřejmě dodatečně překontrolováváme, jestli osoby nevlastní nějaký majetek. Každý žadatel, jemuž jsou dávky vypláceny, je pravidelně kontrolován každé 3 měsíce. Většina ze zjištěných hříšníků ve svých čestných prohlášeních zatajila vlastnictví nadstandardního majetku. Dokonce 62 případů jsme předali policii České republiky pro podezření ze spáchání trestného činu. V loňském roce dosáhla částka neoprávněně vyplacených dávek výše 1,4 milionů korun a radnici se následně asi polovinu, konkrétně 787 tisíc korun, podařilo vymoci zpět. Dlouhodobá kontrola oprávněnosti výplat sociálních dávek ale tímto neskončila a bude pokračovat i v průběhu letošního roku. Od pátku 9. března probíhá v prostorách Chebského muzea výstava nazvaná Rekonstrukce historického jádra Chebu. Připravilo ji muzeum ve spolupráci se státním okresním archivem a radnicí u příležitosti 20. výročí založení městské památkové rezervace. Výstava chce návštěvníky krátce seznámit s přípravou a průběhem asanace historického jádra Chebu, která proběhla v 50. a 60. letech minulého století. Součástí výstavy je také unikátní dokument z roku 1960, jenž obsahuje odmítavé stanovisko krajského vlastivědného muzea k úmyslu vlády zdemolovat soubor 11 středověkých domů Špalíček. Tuto ojedinělou památku se nakonec díky obavě z možné odmítavé reakce zahraničních odborníků ale podařilo zachránit. Záchrana Špalíčku, v podstatě ta vlastní záchrana začala až v 60. roce, trvala až do roku 63. Byla zhotovována podle návrhu architekta Stránského z Prahy. Ta rekonstrukce probíhala dosti zajímavě, bylo tam dost ohrožených domů a byly vlastně provlečeny ocelovou konstrukcí, která zachytila tu nosnou část a obodové zdi byly přichyceny k těmto konstrukcím, takže tím byla zajištěna ta stabilita toho celého Špalíčku. Výstava přibližuje rekonstrukci historického centra prostřednictvím srovnávacích fotografií jednotlivých objektů z doby před, v průběhu a po skončení asanace a pomocí kompletních asanačních plánů. Kromě řady dokumentů a dobových fotografií z přelomu 19. a 20. století jsou zde vystaveny také archeologické nálezy objevené v průběhu asanace. Archeologický průzkum byl prováděn od roku 62. Později od roku 64 byl v Chebu zřízen stálý archeolog. Ty archeologické výzkumy byly prováděny Akademií věd, archeologickým ústavem pod vedením doktora Hejny a v podstatě bylo nalezeno Slovanské hradiště, jeho velikost a rozsah a některé ty exponáty jsou zde vystaveny. Výstavu rekonstrukce historického jádra Chebu si můžete ve výstavním sále muzea prohlédnout až do konce května tohoto roku. Právě v těchto dnech probíhá v Chebské galerii Růžový kopeček výstava německého fotografa Petra Lehnemana nazvaná Podvodní svět. Autor, který žije v nedalekém Markerevicu, se pracovně věnuje především portrétové a figurální fotografii. Jeho celoživotním koníčkem je ale focení pod hladinou moře. Potápění se totiž věnuje již přibližně 40 let. Už v dětství jsem jezdil do amerického Kansasu, kde jsem se seznámil s mým pozdějším velkým vzorem Hansem Haasem, který je jedním z pionýrů podmořského potápění a ten mě zasvětil do jeho tajů. Vystavená kolekce barevných fotografií, na nichž jsou zachyceny korálové útesy či mořské ryby od těch nejmenších až po nebezpečné žraloky, vznikla při potápění v Rudém moři a na Maledivách v Indickém oceánu. Focení pod hladinou je podle autora velice fyzicky namáhavé a dalo by se přirovnat k absolvování maratonu. Mořští živočichové se totiž pohybují většinou velmi rychle a aby nějaký snímek vůbec vznikl, musí člověk bleskově reagovat. Já fotím nejčastěji v hloubkách mezi 20 a 40 metry. Nejlepší fotky se dají udělat v té hloubce kolem 20 metrů, kde je ještě dostatek světla, které dá vyniknout krásné barevnosti mořských ryb. Výstavu Petra Lehnemana Podvodní svět si můžete v prostorách galerie Růžový kopeček prohlédnout až do 19. dubna. Zklamáním skončilo účinkování českého reprezentačního výběru házenkářek na 28. ročníku turnaje o štít města Chebu. Reprezentantky získaly v 5 utkáních pouhé 3 body a skončily předposlední před českým Bčkem. Reprezentačnímu Ačku, poznamenanému neúčastí legionářek a řadou zdravotních problémů, se podařilo zvítězit pouze v úvodním zápase s českou rezervou, složenou z mladých ligových hráček. Ještě ve druhém zápase se Slovenskem vybojovali reprezentantky bod za remízu 26-26, ale pak již následovala série 3 porážek.
S prohrou v zápase s favorizovanými Ukrajinkami se předem tak trochu počítalo, ale následné neúspěchy v duelech s Polskem a Švédskem byly pro diváky zklamání. Tak samozřejmě ta prověrka měla dopadnout jinak. My jsme předpokládali, že tak budeme kompletní družstvo. Nakonec z té základní sestavy nehrála Krejčiříková, Válová, Čumplová, Polozová, takže jsme tady dost improvizovali, ale já jsem spokojen, protože ostatní hráčky, které normálně zahřívají lavičku, dostávali v průběhu turnaje příležitost a to je velice cenné. Vítězství v turnaji nakonec s přehledem vybojovali vícemistryně Evropy z Ukrajiny, které nestratily ani bod před družstvy Švédska a Polska. Na čtvrtém místě skončily reprezentantky Slovenska a chvost konečné tabulky bohužel patřil obou českým reprezentačním výběrům. Pro blížící se baráž s týmem Dánska o postup na mistrovství světa, proto bude muset dojít k posílení reprezentace o házenkářky hrající v cizině. Určitě máme v zahraničí Polozovou, máme v zahraničí Majíčkovou a máme ještě v rezervě Lenku Černou, brankářku, která chytá ve Francii. Takže já věřím, že složíme družstvo dostatečně silné. Dva zápasy s Dánskem, které rozhodnou o tom, kdo z obou týmů postoupí na světový šampionát, se hrají české reprezentantky v průběhu května. Zprovoznění dopravního terminálu v Sokolově se posune z dubna na září letošního roku. Investorem stavby za 110 milionů je Karlovarský kraj. Důvodem je podle vedení kraje odkup části výpravní věže budovy současného vlakového nádraží, kde má sídlit zázemí provozovatele dopravního terminálu. To vyvolalo nutnost vyhlášení výběrového řízení na zhotovitele rekonstrukce této části. Bohužel v průběhu výběrového řízení na přestavbu jednoho křídla budovy nádraží, kterou jsme dodatečně jako město získali do svého majetku a v době zahajování projektu se nepočítalo s tím, že by České dráhy vůbec mohly tuto část nabídnout k prodeji, tak aby mohla být využívána pro zázemí terminálu, tak v průběhu výběrového řízení došlo k odvolání a výběrové řízení bude muset být vyhlášeno znovu. Posunutí termínu otevření nového terminálu je kvůli rekonstrukci zázemí nutné i z praktických důvodů. Nemá smysl terminál samotný, který stavebně určitě bude připraven, spouštět bez toho, aby lidi museli chodit kupovat lístky do vzdálenější výdejny v tom stávajícím areálu ČSAD. Navíc v areálu nového terminálu bude muset být zařízení staveniště pro rekonstrukci té budovy, takže díky tomu dojde ke zpoždění o několik měsíců. Podle kraje již zhotovitel stavby úspěšně předal investorovi parkoviště naproti výpravní budově Českých drah a také povrchy v nádražní ulici. Samotné autobusové nádraží má téměř hotové povrchy, ovšem mobiliář bude kompletně doplněn až při dokončovacích pracích na zázemí provozovatele. Nový výstavní formát představuje návštěvníkům Chebská galerie výtvarného umění. V něm se bude prezentovat vždy jedno mimořádné dílo spolu se skicami, studiemi či srovnávacím materiálem. Jako první to je autorská kniha Šumava umírající a romantická Josefa Váchala. Český malíř, grafik, spisovatel, svérázný originální umělec a myslitel 20. století. Mezi jeho nejvýznamnější díla se řadí právě Šumava. 20 kg těžká kniha o rozměrech 65x49 cm, autorem osobně svázaná do celokožené vazby, byla výsledkem tříleté, takřka každodenní intenzivní práce. Nádherné barevné dřevoryty doprovází autorův originální text, vytištěný písmem, které si sám navrhl, odlil a vysadil. Papír pochází z historické papírny v šumavských Prášilech, která krátce na to vyhořela a zanikla. Na Chebské výstavě je prezentován jak jeden z 11 svázaných exemplářů knihy, tak i volné grafické listy, které zde budou v průběhu výstavy postupně obměňovány, neboť všechny se na výstavní panel nevejdou. Zároveň bude možno prolistovat reprint, který v roce 2008 vydalo nakladatelství Paseka a jenž se stal jedním z nejvýznamnějších vydavatelských počinů po roce 1989. Váchal Šumavu mnohokrát navštívil a důkladně prochodil skrz na skrz. V textu knihy najdeme myšlenky, které zůstávají aktuální i dnes v bojích o budoucí osud zdejší přírody.